Čus lidi, vítejte u dalšího vlogu. Dneska jdeme do Šťáhlavic. Tak, a teď půjdeme nahoru na tu rozhlednu. Někdy vyšplháme tady tu hrůzu a potom už tam budeme. Rozhledna je tam. A tamhle je vyhlídka. Já vám to ještě ukážu z rozhledně. To je na rozhledně ještě nejsme. Jsme teprve na skále. Tamhle je radině. Dneska budeme po takový křivý lávce, která se houpe. Ježíš, ta se houpe. Rychle. Tak, tady jak je to teď rozkopaný vyhloubení, tak tady normálně je parkoviště. Asi to opravujou. Tady je potom naučná stezka. Francie. Mapka. Tak, tady je naučná stezka okolo kozlu. No a tady jsou takový obrázky, no. Jsme na stanici Šťáhlavy. Vrátili jsme se na stanici Šťáhlavy, kde jsme vystupovali. Ale protože se vás teď dlouho neozýval, tak jsem měl strašně utížení. Tak jsem si koupil relax. Pomeranč. Lidi, tamhle vidíme hrad Radyni Stel. Teďko půjdeme autobusem 523 linkou. Zase zpátky terminál nádraží. Původně jsme přemýšleli, jestli bychom jeli vlakem, ale nakonec jsme zjistili, že by bylo lepší jet s autobusem. Tak jsme vystoupili z autobusu a teďko půjdeme zase tramvají Evičkou. Tak to by bylo pro dnešní video všechno. Dneska jsme si to teda mega užili. U příštího vlogu zase čau.